Chlapci, protesty za jeden plat. Jak si na tom, jde to? Jo. No, Pojď, vstaň. Na čí straně vlastně jste? přece na tvé, ale oni to nebyli, pojď, máme doznání. Vstávej, Melanie, máme ho, trochu to schytal, odvezeme ho do nemocnice. to ti ošetří. Jde to? Jo. Nějak to všechno pořád nesedí, v tom má Petr pravdu. Jak to? Takže Gessler bije svoji ženu. Ta ho má dost, jde do kuchyně a popadne nůž. A proč jí potom kryje? Protože je mu trapný, že by vyšlo najevo, že týrá svou ženu. No ale když už zajde tak daleko, že se svému muži brání, proč pak najednou otočí? A okamžitě se dohodnou na verzi s těmi mladistvými, to je třeba chtějí kryt někoho jiného. Ahoj. Vy jste u Jakoba ve škole? Dobře, děkuju, Matesi. No, Jo, jak jsme si mysleli. Romane, co se ti stalo? To je teď jedno. Co se to doma děje? Ty biješ mámu. Jak dlouho už to trvá? Já párkrát jsem se přestal kontrolovat. Mrzí mě to vážně. Mě to mrzí. To je všechno. Vymizelo. Jak ses o tom dozvěděl? Od Beaty? Ne. Musela mi to říct až policie. běž ven, prosím tě. Počkej venku. Chlapci. Tak pane Kesslere, nevím, jestli vás to zajímá, ale právě jsme zatkli vaši ženu. Cože? A proč? Vypověděla, že tím nožem vás bodla ona. To je pokus o úmyslné zabití a za to půjde vaše žena do vězení. Ale ona to přece nebyla. Tak kdo? Chceš taky něco k jídlu? Domácí úkoly? Tvoje matka tě teď určitě na pár dní omluví ze školy. To je dobrý. Co s ní teď bude? To musí rozhodnout soudce. Promiň. Okrsek 21 Wolfenberg. Pane Kesslere, kde byl Jakob dneska ráno?